Já vás vítám u dalšího tematického výkladu karet na mém kanálu. Téma je životní převrat, co se dalo teď a tady do pohybu. Vy jste měli na výběr vybrat se buď z ametistu, anebo diamantu. A na základě vaší volby se podíváme na karty, otočíme karty a podíváme se, co se ve tvém životě kompletně převrací a kde jsou už dávno kostky vržené. Tak půjdeme na to. Tak volby byly ametyst a diamant. A pokud vás právě přitáhl více ametyst, podíváme se na vaši volbu. A chci jenom připomenout, že výklad karet samozřejmě nemůže rezonovat s každým z vás, ale najde si rezonance s těmi a vy sami poznáte, jestli ano, či ne. Tak ametyst, pojďme na tebe. Tak půjdeme nějak po pořadě. Dobře. Máme tady kartu čas léčení. Ukažte světu své pravé já. Je čas začít jednat. Přestaňte spěchat a vydechněte si. A máme tady úplněk v kozorohu, blíží se konec náročného období. Tak. Já cítím jedno. Kdokoliv se vybral tuhle hromádku, tak to bude mít opravdu jako sakra těžké. A protože co se dalo do pohybu ve vašem životě, a bude jedna z vašich jakoby nejtěžších věcí, které budete muset udělat. A to období může být pro vás jakoby náročné, protože bude představovat a řekněme jakousi osudovou křižovatku. Ta osudová křižovatka u vás totiž spočívá v aktivaci. Ta aktivace tady totiž reprezentuje, že vy jste někým. Vy jste teďka jakoby individualita. Nějakým způsobem mluvíte, nějakým způsobem se rozhodujete, nějakým způsobem přemýšlíte, řešíte problémy. A ono se teď dává do aktivace vaše spouštěče. Vaše opravdu spouštěče. Hodně věcí, složitých a těžkých, vás přijde spouštět. Jo, blíží se opravdu, jakoby toto je nějak váš vrcholový prostě okamžik. A tento vrcholový okamžik bude reprezentovat velice složité situace nebo velice složitou volbu. Kdy, jak vy teď jste prostě uspůsobení, tak pro vás to může být opravdu náročné. Ale tyto situace, tyto volby mají vás k něčemu dotlačit, k něčemu donutit. A to je to, že přišel u vás čas stát se, kým se skutečně máte stát. To znamená, že vy, ty vaše kvality, vaše vlastnosti a vaše trajekce života je hodně komplikovaná už tak samo o sobě. Jo, možná to třeba nevidíte, ale tady ta trajekce, jo, vás vedla do hodně prostě složitých situací. Ano, každou jste zvládli, ale každá pro vás byla extrémně emočně, fyzicky, spirituálně hodně náročná. Jo, hodně náročná, protože vy v sobě něco potlačujete. A to, co jakoby potlačujete, se blíží ke svému prostě vrcholovému okamžiku. Jo, protože tato část je vám opravdu neužitečná. A proto vy se vám do života blíží, jak říkám, velice těžká volba nebo těžká situace, kdy, řekněme vás tady, tyto situace, tyto volby mají dotlačit, jo, aby se zrodilo jakoby to vaše nové já. Ano, já musím opravdu uznat, že situace, která se k vám blíží,
Jo, to je prostě vrcholová část vašeho života. Jo, to je prostě vrcholová část vašeho života. Protože jak bych to jakoby popsala, je jakoby byla jedna prostě cesta. Jo, jedna cesta. A na konci té cesty se cesty jakoby rozdělují. Jo? A vy jste jakoby tlačeni touto situací, která se k vám opravdu blíží, jakoby na konec nebo na ústí této cesty. Jo? To znamená, že vás ty situace chtějí jakoby dotlačit, abyste se mohli zrodit, kým máte v tomto životě být a kým se máte stát. Kým máte skutečně být. Protože vy to v sobě prostě máte. Vy to prostě v sobě máte. Jo? Ale prostě museli tam přijít do vašeho života různé prostě věci, různé situace, různé hodně složité situace, komplikované situace, jo, které vám měly ukázat tu trajekci, nikdy to lehčí nebude. Jo, když prostě půjdeš touhle cestou, když se budeš chovat takhle, jo, tady to budeš muset prostě odhodit. Jo, a vás teď čeká opravdu nějaká strašně těžká volba. Jo, strašně těžká, složitá prostě situace nebo volba. Jo, která vás má dotlačit, jo, z bodu B do bodu A. A bod A reprezentuje, jo, jakoby nic v sobě nepotlačovat. A prostě otevřít v sobě, řekněme, tu novou verzi, kterou se vy prostě stát máte. A ono to vlastně úplně změní trajekci vašeho života. Protože vám tím jakoby vesmír chce ukázat, jo, všechno, co si doposud zažila, jo, a byla v podstatě jakoby, řekněme to, kým si zmyslela, že jsi. A ty si musela prostě, nebo ty si musel prostě pochopit, jo, že takhle to prostě dál nejde. Ten život stejně nebyl jednoduchý. Jo, ten život opravdu nebyl stejně jednoduchý. Jo, a ty karty, jo, ta situace, která tady v podstatě je přestává být čas, být hodná, milá nebo slušná, jo, protože stejně ty věci šlapou nejprve tebe, tak nač být, řekněme, nač se dívat jakoby na ty ostatní, jo, ty se musíš prostě dívat na sebe, jo, takže nebojte se, neublížíte těm nesprávným lidem. Jo, ale hodně lidí bude opravdu velice překvapených. Jo, protože, jak říkám, takové to vás prostě nějak ta situace nebo ta volba opravdu zatlačí do kouta. A v tom koutě se prostě probudíte vy. Jo, to vaše skutečné, opravdové, autentické já. Jo, a hodně lidí bude prostě potom překvapený vašimi volbami, vašimi kroky. Protože do této chvíle vás hodně lidí prostě podceňuje. Hodně lidí vás prostě využívá. Jo, hodně lidí překračuje. A tímhle krokem, který vy uděláte, tak to bude šachmat. A bude to šachmat pro hodně lidí. A hodně lidí, kteří s tím nebudou počítat. Vy je prostě vyšachujete. Jo, prostě šachmat. Vy jim dáte šachmat. Jo? A od této chvíle se rodí, řekněme, ta osoba, ty charakterové vlastnosti, které prostě jsou napojeny na váš plán duše. To znamená, že vy půjdete plánem a úkolem duše. Vy nejste žádné ovce. Vy nejste žádné ovce. Vy jste tady prostě válečnice. Vy jste tady válečnice. Vy tady v podstatě bojujete jakoby za mír, za lásku, za harmonii svého vlastního života. Takže jak říkám, vás tady prostě čeká nějaká opravdu těžká volba, jo, která rozdrtí tu starou verzi vás, jo, která stejně ale opravdu nebyla nikdy jakoby užitečná, ale všechno jde opravdu podle plánu. Všechno jde opravdu podle plánu. To znamená, že vy prostě uděláte jakoby nějaký velký životní krok, který změní trajekci vás, ale i trajekci lidí, kteří jsou tady napojeni na vás. Jo? A konečně vy budete opravdu vstupovat do své éry, jo, života, kdy ta trajekce dalšího vašeho života, jo, nebude prostě tak namáhavá, tak komplikovaná nebo tak složitá, protože to rozhodnutí, ten krok, ten čin, který vy tady uděláte, jo, si bude vyžadovat opravdu hodně, ale hodně výstup z vaší komfortní zóny, hodně i odvahy.
a hodně kuráže a prostě rozbít nějaký starý systém, jo, který spíš šlape po vás, jo, než abyste z něho něco jako by měli. Jo? Takže, a jak říkám, jo, v mnoha očích budete vy ten špatný, ten zlý. Ale přitom vy tady bojujete, nebo vy tady máte prostě bojovat za to, já potřebuji teď se konečně dívat na sebe a zachránit sebe. Já se už nemůžu prostě dívat na ty druhé. Jo, protože ti druzí vás stejně tahají dolů. Jo, je to prostě iluze. Jo, že je to všechno v pořádku. Je to prostě něco, co k vám a k vašemu úkolu duše vůbec nepatří. A vy si to prostě v jednom záblesku, až budete prostě v této volbě, až budete dotlačeni opravdu do toho kouta, jo, do tohohle jakoby těžkého rozhodnutí, těžké situace, jo, najednou ten plán duše se ve vás prostě jakoby aktivuje. A proto tím hodně lidí překvapíte. Protože já nevím, jak to prostě popsat. Jakoby v té nanosekundě, jo, vám prostě došlo, jo, co máte prostě dělat. Jo, a právě to všechny překvapí, protože nikdo nebude počítat s tím, že vy se takto rozhodnete. Protože na to nejsou zvyklí. Jo, ale vy si jakoby vzpomenete. Nanosekunda, záblesk prostě určité chvíle. Jo, kdy budete nejvíce pod tlakem, kdy budete nejvíce frustrovaní, kdy budete nejvíce na dně, vy si vzpomenete. Jo, proč jste tady? Proč jste se narodili? A proto vy hodně lidi prostě šokujete tím, jak se zachováte, tím, jak se rozhodnete, tím, jak vyřešíte tu situaci. A od této chvíle se v té nanosekundě, tím, jak vy zareagujete, jak se potom rozhodnete, to je přesně to, kým máte být. A tady tenhle okamžik pak povede k úplně jiné trajekci vašeho života. Tam budou prostě úplně jiné výsledky, tam bude prostě úplně jiná cesta a vy půjdete od této chvíle podle vašeho plánu duše. Od tohohle nano okamžiku, nanosekundy, vyplníte svůj plán duše. A cesta bude neskutečně čistá, přímočará a jasná. Vy budete přesně vědět, co dělat. A sami sebe tím hodně překvapíte. Co všechno vy objevíte v sobě. Jo? Jakmile se v té chvíli opravdu rozpomenete, kým jste. A proč jste vůbec souhlasili s nějakou jakoby další reinkarnací. Vám to prostě dojde. A vám i dojde, jo, jak moc neautentičtí v tom životě jste byli. Jak jste přijali třeba přání těch ostatních. Jo, jak jste si mysleli, že jste prostě šťastní, jo, když jste v těch komfortních zónách s určitými lidmi, s určitými chtíčemi, s určitými přáními, s určitými třeba kompromisy. A vy si uvědomíte, jak velká přetvářka z vaší strany to prostě byla. Jo? A pojedete vlastně cestou, jo, která bude pro vás prostě autentická. Jo? Ale změní to trajekce. Jo? A tuhle trajekci se hodně věcí samozřejmě na té úrovni bude měnit ve vašem životě. Od práce, po vztahy, po bydlení, a po způsob chování, po způsob oblékání. Jo, všechno, co jste doposud jakoby měli, byla jakoby iluze. Protože to, jak se rodí to vaše autentické já, a tak vy dostanete prostě smysl pro to, kým jste. Jo, co budete dělat, jak se budete rozhodovat, s kým budete chtít být. A taky, jak se budete chtít oblékat. Vy naleznete prostě sebe a všechno zapadne. Ale než se tak stane, tak je tam u vás opravdu bod zlomu. A vy budete mít opravdu pocit, jakoby teď se fakt na mě hodně věcí valí, nebo teď opravdu se fakt jako zlomím. Ale to je cíl, vás zlomit. Jo, protože tím nalomením jakoby prasklo prostě vajíčko natvrdo. Jo, a z té skořápky se vyloupáváte vy. Takže očekávejte nějakou opravdu jako hodně zamotanou, složitou situaci. A takové klíčové slovo je volba. Velmi, velmi těžká volba. Jo, velmi těžká volba, jo, která vás tlačí do kouta, abyste šli touhle cestou. Jo, a to je vlastně tou cestou, kdy vy překvapíte dokonce i sami sebe.
Ale tady se bude měnit komplet. Komplet všechno. Tak. To byl ametyst. Pojďme na ty, kteří volili diamant. Tak, máme tady šestku pentaklů. Máme tady rytíře holí. Máme tady kartu síly. Máme tady kartu hvězdy. A máme tady kartu slunce. Tak, životní převrat. Váš životní převrat. Tak, začínáme. Začínáme šestkou pentaklů. Tak já tady cítím u někoho, že v rámci šestky pentaklů vy se tady konečně od něčeho zatěžkávacího osvobodíte. A může to být, že se osvobodíte od nějakého, jakoby, řekněme, soudního sporu. A že se tady jakoby vyplatíte nějaký dluh. A že konečně máte za sebou nějaké jakoby legální prostě věci. Jo, něco legálního, co vás těžce omezuje a omezovalo, se bude blížit ke svému konce. Jo? A to, ten konec může být v něčem jakoby urychlený, zrychlený, dřív než jste předpokládali. Jo? Protože tady je jakoby jakési překvapení, jo, kdy vy máte třeba něco nastaveno a na trošku jakoby delší dobu a předpokládáte, že to bude tehdy a tehdy. Ale tady bude něco překvapivého, kdy se tato věc překvapivě pro vás vyřeší mnohem, mnohem, mnohem rychleji, než jste původně plánovali. Jo? A vy budete opravdu strašně šťastné jako blechy, protože vy si strašně jakoby ulevíte. Jo? Vy si ulevíte, vy se budete cítit opravdu neskutečně prostě jako volní. Jo? A konečně vám to v podstatě dá i prostor, vyloženě opravdu prostor pro něco, co jste museli díky tomu jakoby odkládat. Jo, nebo nemohli jste se k tomu dostat, protože jo, toho bylo v té legální věci na vás jakoby docela jo, dost náročné. Nebo jste si to prostě nemohli dovolit, nebo na to prostě nebyly myšlenky. Jo, a tím, že se tady něco opravdu jako zrychlí nebo urychlí, a tak vy budete, tak vy se k té věci, kterou jste tak dlouho odkládali, můžete dostat mnohem rychleji. Jo? A vy budete opravdu jakoby natěšení, protože konečně dokážete aktivovat tu věc, jo? A kterou jste si prostě museli jako odpírat. Jo? A já cítím, že to půjde taky nějakým způsobem rychle. A pavouk, pavouček, uskuteční své sny. Tak máme tady znamení. Parádní. Takže co se týče jakoby té odkládané věci, tak je to prostě nějaký váš sen, jsem o tom teďka přesvědčena. Je to nějaký váš sen, jo, byli jste hodně vzrušení do této věci a byli jste strašně smutní, nebo jo, byli jste, prostě jste smutní, že se k té věci nemůžete dostat. A je to opravdu něco jakoby velkého. Je to váš sen, jo, je to nějaké vaše přání, je to věc, která vás opravdu jakoby nadchla. A vy si to budete nějakým způsobem chvíli vyhledávat, ale pak do toho definitivně prostě jdete naplno. Jo, pak do této věci jdete definitivně naplno. A s kartou slunce já vám zaručuju, že cokoliv to bude, a se vám prostě, vy nebudete prostě litovat. Jo, vy nebudete litovat. Vy budete šťastné jako blechy. Jo, protože to, co tady jakoby je, je spojené s vaší jako identitou, jo, nebo opravdu s něčím, co si strašně opravdu jako přejete. A vám se to prostě vyplní. A dokonce i ty změny budou pro vás jakoby šťastné. Jo, opravdu jakoby šťastné. Jo, přijde mi to jako kdyby, jo, prostě jste si museli jakoby něco odpírat. A už jste prostě jste předpokládali, že to bude prostě mnohem později. Jo, ale může tam fakt přijít nějaký jako dar. Jo, nějaká pomoc, nebo třeba nějaký finanční dar. Jo, prostě vy tam máte nějaké finanční prostě překvapení, které vás k tomu cíli dovede prostě mnohem rychleji.
Jo. A cítím, že vy prostě neprohloubíte, nebudete toho litovat. Protože ono, nejenom, že vás to udělá šťastnou jako blechu, ale zároveň opravdu cítím, že vám to neskutečně opravdu nabije energii, zvedne prostě sebevědomí, jo, a dá optimismus prostě jako do dalších let. Jo, takže může to být fakt jakoby něco pro vás velice významného. Jo, velmi významného, něco, co máte opravdu hodně blízko jako u srdíčka. Jo, a co si opravdu jako přejete, je to něco velkého. Jo, pro vás velkého a významného. A toto se vám podaří naplnit mnohem dříve, než jste původně předpokládali. Protože vy to tady máte třeba, já tady cítím, že tady je nějaký čas. Jo, jako byste si třeba řekli, jo, tak za 2, za 3 roky. Jo, nebo tak za 3, za 4 roky třeba. Jo, ale toto se vám splní daleko dříve. Jo, daleko dříve. O což budete ještě více prostě rádi nebo nadšení. Jo, že vlastně už to máte prostě jakoby na dosah roky. Jo, takže se vám definitivně tady splní opravdu nějaké přání. Jo, a které k vám přijde překvapivě rychleji. Jo, než jste původně předpokládali. A ono vám to opravdu neskutečně fakt jako zvedne sebevědomí. Jo, nevím, co to je, ale vás to prostě jakoby fakt nabije. Vy budete díky tomu opravdu svítit, budete strašně jako sebevědomými, naplněnými, jo, což potom jakoby bude mít za následek, jo, větší jakoby přítah, jo, větší jakoby manifestace prostě pro vás. Jo, protože tím, jak vy rozsvítíte sebe, jak vy opravdu rozsvítíte sebe, tak je to jako kdybyste pak dokázali přitáhnout samý dobrý věce. A vy potom fakt si říkali, život nemůže být hezčí. Život fakt nemůže být hezčí. Jo, jakoby jak mi všechno třeba vychází. Jo, jak ty věci jdou, tak jakoby překvapí. Jo, vy to prostě poznáte tím, že toto přání se vám splní daleko rychleji, a než jste původně fakt jako plánovali. Jo, a pak už ta trajekce tady je, že vy na cokoliv prostě, vy budete mít prostě díky této věci takovou auru, nebo takovou prostě víru, že pak se stáváte prostě mistry jako manifestace. Jo, a věci k vám budou přicházet mnohem jakoby pozitivněji, mnohem jakoby rychleji. Jo, díky tady tomuhle okamžiku. Jo, díky tady tomuhle okamžiku. Jo, jak vás to prostě nabije, jak budete mít prostě neskutečnou radost. Jo, že se ty věci konečně dějí. Jo, a bude to něco jakoby spojené s vámi. Protože vy se rozsvítíte jako stromečky. Stromečce. Jo, vám to prostě zvedne jakoby to sebevědomí. A to sebevědomí, jak se opravdu rozsvítí, jako kdyby všechny bloky, které jste kdy měli, šly úplně stranou. Jo, a vy díky tomu prostě dokázali prostě lépe manifestovat. Jo, lepší energii prostě vysílat. Jo, takže toto může být opravdu velice, velice, jo, pěkná cesta, nebo pěkný nějaký další vývoj. A protože tam máte ve výsledku kartu slunce, a toto jsou jako nejlepší věci ke mně přichází. Jo, nejlepší věci ke mně přichází a já nemůžu být prostě víc šťastná, než jsem teď. Takže velice, velice krásné naplněné období. Jo, díky, řekněme tomu, že se fakt rozsvítíte jako stromeček a splní se vám prostě nějaké přání. Tak, a to byl diamant. To byl diamant. Tak, dobře, výklad máme u konce a já se budu těšit zase na další video.